Dobrý den. Dobrý den. No podívej. Ahoj Ani. Ahoj. Děvčátko. Jak se jmenuješ? A je tady čert. Je tady čert. To je ta. Byla hodná ta Anička. Počkej, však Aničko, neboj se, já toho Neboj čerta se. pohlídám. My ho máme schválně vzadu, aby nestrašil moc. Ale to záleží na tom, jestli jsi byla hodná. Co? Byla jsi hodná? Já se bojím. Ty se bojíš? Koho se Neboj bojíš? se. Ale čert je schovaný. Čert je úplně vzadu. Aničko, kouk na mě. Ani řekneš nám nějakou básničku? Ne. Víš nějakou? Nějakou veršovanku? Co? Nebo zaspíváš Ale písničku? neboj se. Tak, my Neboj, počkej. teďka čerta na chvilku dáme ven. Dáme čerta bokem. Ale čert Řekneš tady nám není. nějakou básničku, jo? Tak, my jsme čerta poslali Dívej, pryč. čert už tady není, podívej. Řekni teda nějakou básničku. No. Ne. Tak aspoň zaspívej, umíš nějakou písničku zaspívat. Počula tě mamka? Jestli ne, tak nedostane i mamka. Tak se aspoň podívej. Dívej se, to je ten Mikuláš. Ty to znáš z těch obrázků. Dívej, on ti něco donesl. Podívej. Asi ti Tak něco. byla teda hodná? No já věřím, že byla určitě hodná. Mikuláš už asi byla strašně hodná. Asi jo, já si myslím, že jo. Podívej. Tady Mikuláš ti donesl. A jak řekneš? Co tam je? No, Je tam černo, ale ten je jenom na obrázku, ten ti nic neudělá. Kočky nové. Kokina. Kokina, oplatek. A jak řekneš? No teda. Jak řekneš? Jak se říká? Neží. No musíš říct, nebo zavoláme toho čerta zase. No. Jak řekneš? Děkuji. Děkuju. No, A za to, že jsi taková prosím. statečná, tak ti Mikuláš dá ještě jeden dáreček tady. Dívej, Kaž to tady máš. No. Ty bož mě taky balon, jak já? Jo. Je. Ty máš veliké a malý. No ty bož je maličký, no. No. Tak, Tak, a jak teď marový, jak Teď čert skoro. ještě zavoláme toho čerta a ty mu No. dáš ty jeho didíka, jo? Dáš to z didíka? Jo? Čerte, pojď si pro didíka. Počkej, podáme toho didíka. No. To je jako srovnaně. Co? Co? Tak, No, dáme potom to jako doma, čertovi a jak už to- ho pošleme pryč, jo? No. Kde je to? Jsem tu sama. No, Děkuji. tak, oběž pryč, řekni. No. A řekni bez pryč čerta. No musíš to zahnat. Ještě Musíš líbí říct, ten čert. líbí se ti takový čert? Nebo ne? No a když budeš zlobit, Aničko, tak takový čertík si pro tebe přijde. No, podívej, jaký ten čert má pytel. No, Když budeš nedobrá, no, tak on si tě na toho pytla strčí. No, a odnese si tě do pekla. To nikdy on už neuvidíš. půjde pryč ten čert. A budeš už No. hodná, ještě musíš slíbit, že budeš hodná. Že nebudeš zlobit. Budeš hodná? Jo. Určitě. Jo. Jinak Mám- takového jinak my se čerta to dozvíme. zavoláme, jo? Čert se to v pekle dozví a on si tě potom odnese. Ahoj. No, Řekni ahoj, běžte pryč už. no. Já nechci. No, tak oni neodejdou. Běžte pít. Ahoj. Tak ahoj. No, tak řekni ahoj. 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 Řekni ahoj. Oni odejdou. A i toho čerta pošlem. Čerte, běž pryč. Bude tma. Počkej. Tam to moc vidět nejde. Dobré. Tak zamávej. Ne, já nechci. No, co je